Tak my jsme do toho utkání vstoupili dobře, aktivně, měli jsme tam slušný pohyb, řekl bych, dokázali jsme na polovině soupeře odebírat míče a z toho pramenili brankové příležitosti, které měli a prostě znova v té koncovce se nám stalo to, že jsme nebyli tolik přesní, důslední, možná tomu chyběla kvalitnější finální přihrávka, nicméně s těmi situacemi se prostě musíme poradit lépe. Ve druhé půlce de facto, nebo ta druhá půlka navázala na první, řekl bych, že znova tam byla aktivita jako z naší strany, nicméně po jedné chybě v rozehrávce jsme pustili soupeře do vedení, ta naše nátlaková hra pokračovala dál, znova jsme dokázali v mnoha místech, v mnoha zajímavých místech získávat míče, ale prostě dotáhli jsme do konce až jednu akci, kde po ruce byla zapískána penalta a srovnali jsme to skoro na 1-1. Řekl bych, že v závěru tam bylo pár slibných příležitostí, které kdyby jsme využili, tak jsme to utkání mohli zlomit v náš prospěch. To bych řekl, že určitě ne, protože kdyby ten normální fotbalové počasí, fotbal se hraje venku za proměnlivých podmínek, takže to je prostě pro oba dva soupeře to bylo stejné. Hráči se na to prostě musí umět nachystat, to, že ten terén je rychlejší, tak prostě se to musí přizpůsobit a ta hra podle toho musí vypadat. Tak ukázal to, že máme rezervy v rychlém protiútoku, kdy ten pohyb není takový, jaký bychom chtěli mít. Zlepšila se organizace a výstavba hry, ale pořád ještě nejsme v takových prostorech, ve kterých bychom chtěli být. No a samozřejmě nám chybí kvalitní finální přihrávka a důraz zakončení.